Dobrý den, vítejte u posledního čtení k Aristotelovi. V minulé hodině jsme se zabývali především aristotelskou teorií příčin s tím, že vlastně metafyzika, tedy ta nejvyšší věda aristotelská, je hledáním příčin a počátku. A stručně jsme se tedy seznámili s teorií čtyř příčin. Tady si musíme položit samozřejmě otázku, proč, v jakém smyslu je ta nejvyšší forma vědění, vědění, které vypovídá o tom, jaká je skutečnost, formulována zrovna jako vědění o příčinách a počátcích. No a tam je samozřejmě důležité, že nejde o příčinu v nějakém jednoduchém smyslu, jak bychom si mohli domnívat třeba na základě nějakého jednoduchého příkladu. Jo, například, že příčinou nemoci je virus. Tohle je pro Aristotela pouze jedna část toho celého jeho kauzálního systému. Tady vidíte stručný diagram nebo grafiku, která ukazuje, jak bychom mohli tu teorii čtyř příčin pochopit. S tím tedy, že příčina není právě pouze něco, co jaksi způsobuje, že něco nastane ve smyslu této působící příčiny. Jako teda, že virus způsobuje nemoc. Příčiny jsou vlastně také druhem počátků, čili archai, jsou základními principy, díky nímž celá skutečnost vlastně drží pohromadě a funguje. A proto ta teorie také je mnohem složitější a počítá přinejmenším teda s těmito čtyřmi druhy příčin. My jsme minule skončili tím, že jsem nechal otevřenou otázku, co to vlastně znamená ta finální příčina. Causa finalis, jak tady vidíte v angličtině final cause. A na začátku ještě si jako vlastně musím znovu osvěžit, co také znamená formální a materiální příčina. Když vezmeme například knihu, kniha je dobrý příklad jako jakýkoliv jiný. Materiální příčina je tady napsáno what it happens to, čemu se to stane. Jo? Čemu se to stane? Tady je důležité to slovo happens, že něco se stane, něco nastává. Protože to samozřejmě souvisí s tím naším dnešním tématem a to je téma pohybu nebo lépe změny u Aristotela. Jo? Protože změna je vlastně přechod z jednoho stavu do druhého, něco nastává, stane se něčím jiným vlastně. Jo, čili to slovo happens je důležité, protože odkazuje k tomu problému pohybu a změny. Jo, čili materiální příčina v
případě knihy je to, čemu se stane, že se stane knihou. Čili z jakých hmotných věcí je kniha vytvořena. Materiální příčinou knihy je bez pochyby papír. Papír a k tomu také musíme přidat tiskařskou barvu, dejme tomu. Protože prázdný papír není kniha. Musíme k tomu přidat ještě další náležitosti, jako třeba lepidlo, kterým je kniha slepená, nebo jiné prostředky, pomocí níž je kniha sešitá. Všechny komponenty, které je potřeba k vytvoření knihy, jsou její materiální příčinou. Co je potom formální příčinou knihy? What happens? Co se stane? Jo? Co je vytvořeno z papíru a tiskařské barvy a lepidla, je ta kniha. Jo? Čili formální příčinou knihy je kniha, ale v určitém smyslu. Kniha, která ještě není vlastně utvořena. Kniha, která teprve má nastat. Kniha, která existuje jako myšlenka, jako nápad, jako něco, co přijde. A teprve, když dojde jaksi ke spojení tedy formy knihy, čili vlastně její ideje, představy o tom, jak kniha má vypadat a jaká má být, s těmi komponenty, z nich je ta kniha složená, vznikne kniha. Kniha je aktualizována. Stane se knihou. Čili ta formální příčina té knihy je představa knihy, idea knihy, ale ve výsledku je to vlastně také tvar té knihy. Jo? Protože součástí toho, čím se ta kniha stane, je její vzhled, to, jak vypadá. Jo? A samozřejmě idea a vzhled, eidos, jsou si velmi blízké. Aristoteles, jak jsme také se seznámili s tím minulé, kritizuje Platónovu představu o tom, že by idea bylo něco, co existuje dříve, reálně nějak existuje dříve, než samotná věc, která vznikne. Co pro Aristotela skutečně reálně existuje, je jako reálná kniha, skutečná kniha. Ta, jo, to teďka neukážu, protože tam je to pozadí. Kniha, kterou držím v ruce, Metafyzika. Jo. To je to, čím je vlastně substance nebo podstata u Aristotela v první řadě. Jo. Když Aristoteles mluví o substancích nebo podstatách, o ousiai, tedy tím, co v první řadě existuje, tak v první řadě je to konkrétní věc. V druhém smyslu, když mluví o podstatě, tak mluví vlastně o formě, nebo o morfé, nebo o eidos. O tom vlastně tvaru, který je udělen tomu materiálu a dohromady společně vytvářejí tu konkrétní věc. No, čili formální příčina není nějaká jako příčina, která t-
tak jako virus způsobuje nějaký účinek, nemoc, ale formální příčina je to, čím ta věc sama je. Je to princip té věci, vlastně, čili arche. Je to, jak tak nějak funguje vlastně vůbec. To, čím ona je. Jo, ale tím se to samozřejmě nevyčerpává, protože tady máme tu finální příčinu. Jo. Čím kniha je, se nevyčerpává pouze jaksi představou, spojením představy a materiálu, nebo plánů, modelů a materiálů, ale je nutné zjistit, k čemu vlastně ta věc je. Why it happens, co je cílem existence, telos, smyslem vůbec existence knihy. Finální příčinou v tomto případě je samozřejmě četba. Případně vzdělání. Jo. To, k čemu ta kniha slouží. Zábava. Proč bychom jinak jako knihy měli? Nutně přináleží ke smyslu a k bytí vlastně té knihy to, že bude čtena. A bude čtena za určitým účelem, z určitého důvodu. Jo. Pak tam tady byla ještě ta příčina působící, což je v případě knihy samozřejmě knihtiskař. Ten, kdo spojí představu, design, návrh knihy s tím materiálem, z něhož je ta kniha vytvořená, do výsledného tvaru, do konkrétního tvaru, který na jednu stranu je abstraktní, jako návrh, design, model, na druhou stranu konkrétní, v té konkrétní jednotlivé knize, která vznikne. Situace se ovšem zkomplikuje nebo vypadá trošku jinak, když začneme uvažovat o přírodních soucnech, přírodních předmětech, což je pro Aristotela samozřejmě jako přírodovědce zásadně důležité. Jeden z oblíbených případů, který Aristoteles v této souvislosti vícekrát používá, je žalud a dub. Jak je to tedy s teorií čtyř příčin v případě žaludu a dubu? Respektive v případě dubu, jako stromu. Co je tedy materiální příčinou existence dubu? Na základě jakých hmotných komponentů vlastně může strom, jako je dub, existovat? Strom vzniká, vyrůstá ze semene. Semeno je východiskem existence vzniku dubu, ale semeno samozřejmě musí být zasazeno do půdy a potřebuje vodu a později ta rostlinka, která vyraší z toho semene, potřebuje slunce také a vzduch, aby mohla existovat. Jo? Čili tou materiální příčinou vzniku stromu, dubu, jsou vlastně živly. Je vlastně země, oheň, slunce tedy, a voda a vzduch, jo, které se musí náležitě smíchat tak, aby
vlastně vyrostla ta konkrétní rostlina, tedy dub, dubový strom. Jo. Co je formální příčinou stromu, dubu tedy v tomto případě, to je velká otázka. Jo. Ale odpověď je vlastně podobná jako u knihy. Formální příčinou dubu je dub. Tedy co to je dub, že jo? Co to je tvar dubu, forma dubu, dubovitost jako taková. Jo? V každém případě z žaludu vyroste dub. Takže v nějakém smyslu ta jako forma toho dubu je přítomná samozřejmě v tom žaludu. Dneska z hlediska moderní biologie bychom samozřejmě řekli, že ta forma dubu, ten design toho dubu je jeho DNA. Jo. Je tady genetická informace, ve které je zapsán tvar toho dubu, který se vyvine vždycky nějak podobně. Jo, každý strom je jiný stejný a vyroste jinak. Že jo? Ale to už je otázka potom té postupné proměny. Ale ta původní informace, ten design toho dubu je nějakým způsobem přítomný uvnitř toho semene a samozřejmě přítomný uvnitř toho stromu a předává se mezi potom stromem a jeho semeny, která padají na zem a z nich vyrůstají další duby. Jo, takže formální příčinou dubu, jeho tvarem, jo. Já si nejsem bohužel teď jistý, jak na tuto otázku odpovídá Aristoteles, protože samozřejmě on o žádné DNA nevěděl. Jo, a on vlastně o tom příkladu dubu mluví a žaludu, vztahu mezi žaludem a dubem mluví ještě jako v jiné souvislosti. Jo, totiž právě v souvislosti s pojmem změny a pohybu. Co je působící příčinou toho, že toho dubu, toho, že se dub stane dubem, co způsobuje vznik vůbec jako vzrůst dubu? Jo. To je velká otázka. A ještě složitější je potom otázka, jak je to s finální příčinou, čili proč je tady dub, za jakým účelem dub existuje. A tam nemůžeme jednoduše jaksi najít účel jako u lidských činností, protože u lidských činností ten účel známe, nebo u předmětů vyrobených lidmi ten účel jako známe, víme, k čemu jsou určené, ale u přírodních věcí je nakonec vlastně účelem existence dubu dub samotný. Jo? Strom respektive, samozřejmě dá se o tom uvažovat ještě jinak. Jo. Z nějakého hlediska je tu účelovou finální příčinou toho stromu jeho funkce. Jo. A to může, jo, jako je funkcí knihy, je být čtena, účastnit se nějakého procesu lidské komunikace. Co je funkcí dubu? Možná ne pouze to, že se stane dubem, ale jeho místo v nějakém kontextu, čili jeho účast na životě lesa. Jo, protože, nebo na životě toho ekosystému, v rámci něhož existuje. No, ale Aristoteles by zřejmě řekl, že jaksi finální příčinou stromů je
že se stane sám sebou vlastně. Jo? Protože strom nemá jako takový účel, jaký mají lidské předměty. Účelem stromu je vyrůst a rozmnožit se a pokračovat dál a umožnit pokračování existence dalších dubů. Jo? To je jedna možnost. Druhá možnost je to, že ten strom hraje určitou funkci v ekosystému, do něhož přináleží. Jo, může být účelem dubu z hlediska veverky, je to, že je jejím bydlištěm například a zdrojem potravy. Jo. Stejně jako pro různé druhy hmyzu je jako dub zdrojem potravy. Jo. Případně žaludy jsou zase zdrojem potravy, že jo, pro divoká prasata a tak dále. Jo, takže jedna možnost je, že účelovou příčinou, smyslem existence dubu je jeho funkce v ekosystému, ale zároveň jeho vlastní existence, jeho růst a rozmnožování. Jo. Protože u přírodních věcí ten účel neleží mimo ně. Ty mají svůj účel sami v sobě. Jsou vlastně nějakým způsobem dokonalé. Na rozdíl od lidských činností, lidských předmětů, které zpravidla mají účel mimo sebe. Proto potom pro Aristotela k těm nejdokonalejším lidským aktivitám patří právě ty aktivity, které nemají účel mimo sebe, v něčem jiném, ale sami v sobě, což je teda zejména filozofie. Pokud jde o tu působící příčinu, tak já jsem tady našel video na YouTube What is an efficient cause? A pokud jde o ty přírodní předměty, tak autor tohohle videa tady tvrdí trošku něco jiného, než jsem tvrdil já, totiž, že působící příčinou knihy je idea příběhu v autorovi. A působící příčinou květiny je vzor pro novou květinu ve staré květině, její DNA. Tohle já jsem vlastně označil za formální příčinu a v tomhle já s tím autorem teda nesouhlasím, protože když si přečteme, co Aristoteles říká o působící příčině v metafyzice, tak tam stojí. Za třetí se příčinou nazývá to, z čeho nejprve pochází počátek, změny nebo klidu. Tak například příčinou je rádce, a tak otec je příčinou dítěte a vůbec působící činitel je příčinou toho, co je působeno a měnící činitel příčinou toho, co je měněno. No, tady je skutečně o působení, o to, co způsobuje, že se ta kniha stane knihou. No, to nespůsobuje ten příběh přece. No, to způsobuje ten, kdo tu knihu jako vytvoří a vytiskne. A napíše samozřejmě taky, takže toho autora jsem nebral v úvahu, ale idea příběhu v případě knihy, nebo příběh v případě knihy je podle mého názoru formální příčinou. Jo? Respektive je to otázka, kterou jsem jako nevzal předtím v úvahu. Když jsem mluvil o knize, mluvil jsem o tom, že teda formální příčinou je idea té knihy. Jo? A to je ten její tvar a to není, ale potom vlastně se ta představa tvaru jako zkomplikuje, protože součástí toho, čím ta kniha je ten její příběh. V případě rostliny není prostě tou působící příčinou rozhodně ten design té rostliny.
Jo, to je ten tvar, to je morfé, to je prostě ten blueprint, jak se tady říká, DNA, dejme tomu. Jo. Působící příčinou je to, opakuji, co je příčinou toho, co je působeno. Jo. Měnící činitel je příčinou toho, co je měněno. Tady jako otázka, že jednoznačně je tady příklad otce a dítěte. Otec je působící příčinou vzniku dítěte. Jo. Musí dojít, že v případě dítěte musí dojít ke spojení jaksi semene, spermie a vajíčka. Jo. Muž je tím aktivním činitelem v případě Aristotela. Tím, čili ta spermie vlastně je tím aktivním působícím činitelem. To vajíčko by bylo asi zřejmě jako materiální příčinou. Matka, žena je pasivní, že v aristotelském světě. Jo, ta aktivní semeno a pasivní vajíčko se spojí. Jo, čili tady prostě u rostliny je to stejné vlastně. Jo. Působící příčinou je je na jednu stranu teda to semeno, které ale předpokládá existenci stromu, z něhož to semeno vlastně vypadne. Čili strom jako otec vydá ze sebe semeno, které se spojí s půdou a musí k tomu ale přidat se ještě samozřejmě působení vody a vzduchu a slunce. Jo, čili zřejmě tou materiální příčinou vzniku stromů by byla půda a těmi působícími příčinami spojení vlastně semene a toho, co způsobuje jeho růst, co způsobuje tu změnu, čili slunce, voda a vzduch. Které způsobují tu změnu. Samotná půda nestačí, protože ta je vlastně jakoby pasivní, pouze leží a čeká. Stejně tak, ale i to jako semeno vlastně je nějakým způsobem taky pasivní, protože teprve čeká na to, aby něco na něj zapůsobilo a ono se začalo proměňovat, změnilo svůj stav a stávalo se postupně stromem. Jo, takže není v žádném případě úplně jednoduché stanovit, která příčina je která, ale formálně je to, co způsobuje změnu působící příčinou. To, co, na co je působeno, to, na co je působeno, že jo, to, co je formováno, je to materiální příčinou. Čili semeno je tady v tom případě, nebo ten žalud je v tomhle případě spíše pasivní, čekající, má v sobě možnost dalšího růstu a musí na něj zapůsobit ty přírodní podmínky, aby ono mohlo vyrůst. Vlastně. No, takže tahle interpretace, kterou tady vidíte, podle mě není správná. Jo, a nyní jste vlastně viděli, že celý problém vlastně vzniku věcí, vyrůstání a proměny jsou ceny právě způsoben nebo spojen s tím přemýšlením o změně. Jo. To, že něco existuje, znamená, že se to něčím stane. Jo. Aristoteles přemýšlí o celé přírodě a o celém vesmíru právě z hlediska proměny, z hlediska růstu a samozřejmě také zániku. Jo. Čili tím hlavním tématem jeho
jeho přemýšlení je vlastně vztah mezi změnou a trvalostí. Jo, což je téma, které je příznačné pro celou řeckou filozofii. A my se teda teďka v druhé části stručně nebo podíváme na to, jak vlastně Aristoteles o pohybu nebo o změně v rámci své filozofie přemýšlí. Začneme četbou vlastně z celkem staré knihy od již zesnulého českého filozofa Karla Berky a z jeho knihy Aristoteles. Já jsem tady vybral několik odstavců, které se týkají problému pohybu. Analýzou mechanického pohybu není však ještě zdaleka ukončen úkol, který si Aristoteles vytyčil. Vztahuje-li se fyzis i na živou přírodu, je problematika pohybu přece jen mnohem složitější. Z hlediska tohoto širšího pojetí ztotožňuje Aristoteles pohyb s přírodním procesem, který chápe jako přechod z jednoho stavu do druhého. Například z jedné polohy do druhé. A zaměřuje se na rozbor procesů, kde dochází k podstatným nebo nepodstatným změnám. Teprve tím se může vyrovnat s eleackým popřením změny. Čili základní důležité slovo, které tady vlastně máme, je slovo physis. Přirozenost, ale také příroda. Všechno, co vlastně existuje, ne z lidské vůle a zapříčiněno člověkem, ale co existuje jaksi samo od sebe, co je přirozené, co tvoří vlastně přírodu. Jo, na rozdíl teda od kultury jako sféry lidských výtvorů. Samozřejmě ty principy, které Aristoteles uplatňuje na přírodu, platí i na tu lidskou kulturu, protože fyzis vlastně není jenom příroda, ale také přirozenost, nebo jinak řečeno povaha nějaké věci. Čili i kniha v tomto smyslu má svoji přirozenost, která spočívá v tom, co tu knihu činí knihou. A tam potom se právě, že jo, musíme zabývat tím rozdílem mezi teda přirozeností přírodních věcí a lidských věcí. Jo, kde prostě potom to přemýšlení o příčinách a počátcích se mění vzhledem k té účasti člověka na vzniku těch nepřírodních věcí. Důležité vodítko další je tady, je to, že pohyb prostě není jenom právě nějaký přesun z jedné polohy do druhé. Jo, jakože přendám nějakou věc z jedné strany stolu na druhou a tak dále. Jo. Obecně se pohybem myslí změna a příkladem změny je samozřejmě přírodní proces, jako je právě proces růstu. Další věc je tady, že se zaměřuje na rozbor procesů, kdy dochází k podstatným nebo nepodstatným změnám. Nepodstatná změna je taková změna, která nemění podstatu. Kniha může být červená, nebo může být napsaná v jiném, přeložená do jiného jazyka. Ale tím se nemění její podstata. Kniha, román,
nevím, Hledání ztraceného času Marcela Prousta je vlastně tím též románem, ať už je česky nebo francouzsky, ať už má na obálce ten nebo jiný obrázek. Čili nepodstatná změna se týká nějakých všech kategorií, které nejsou podstata. Jo? Tady to souvisí ještě s aristotelským pojetím kategorií. Jo? První kategorií je podstata. Čili to, co odpověď na otázku, co je ta věc. Jo? Podstata, jak jsem říkal, je v první řadě. Tato konkrétní věc a v druhé řadě je to forma té věci. Ale podstata se vypovídá několika způsoby zase, jak Aristoteles říká. Ale tohle jsou ty dva základní. Všechny ostatní kategorie, jako je kolik, tedy kvantita, jak, kvalita, vztah a další, jsou nepodstatné, netýkají se podstaty. Jo? Čili samozřejmě ke změnám dochází v případě například toho dubu se jedná o změnu vlastně podstatnou, protože nejprve to semeno, které se nezmění jenom z hlediska barvy nebo z hlediska vztahu k něčemu jinému, ale promění se z hlediska toho, čím je. Stane se stromem. Jo? Semeno není strom a stane se stromem. Jo? A to je ten problém změny, to je ten problém pohybu, který se týká toho, v tomto případě, podstaty té věci. Kdežto nepodstatná změna se může týkat toho, kolik ten strom bude mít větví, kolik listů, jak má zbarvené listy na jaře a na podzim. Poslední je tady, tím se může vyrovnat s eleáckým popřením změny. Znovu upozorňuji na ten základní na základní dvě postavy v předsokratovské filozofii. Herakleitos na jedné straně, Parmenides na druhé straně. Herakleitos, který říká, všechno se neustále mění a všechno, co je výsledkem působení protikladů, které navzájem se vymezují a určují si své místo. Nic netrvá stále a všechno se neustále mění. Oproti tomu Parmenides, bytí je a nebytí není. Nebytí je pro Parmenida veškerá změna. Všechno, co spadá do oblasti pohybu aristotelské, čili do oblasti změny, proměny, růstu, mutace a tak dále, transformace, je vlastně nejsoucí pro Parmenida. Protože jsoucí je jenom to, co trvá. Jo? A teďka u Platona se tenhle protiklad projeví tím, že idea je to, co je věčné, to, co trvá, to, co se nikdy nemění, to, čemu se všechny ty proměnlivé věci podobají, jo, ale co ve skutečnosti nemůže být nikdy samoproměněno, protože by nebyla zaručena nějaká trvalost věcí. Jo. U Aristotela Aristoteles je více herakleitovský než parmenidovský v tom smyslu, že forma věci je to, co je stále a trvalé, ale forma věci nikdy nemůže existovat sama o sobě.
sama odděleně od toho procesu právě proměny. Vždycky ta forma věci je stromovitost stromu, knihovitost knihy, je vždycky nějak realizovaná, uskutečněná v rámci procesu vznikání a zanikání. Čtu dále. Věci v přírodě se neustále mění v něco jiného. Ze semene vyroste strom, studené se otepluje, z nevědoucího člověka se stává vědoucí. Látky nabývají stále nových tvarů. Sochař vytesá sochu z mramoru, hrnčíř vytváří z hlíny určitou nádobu. Jak máme tyto skutečnosti vyjádřit a pochopit? Nejdříve třeba rozstřídit jednotlivé druhy přírodních procesů a zjistit, co mají společného a v čem se liší. Potom je nutno odhalit předpoklady těchto procesů a nalézt nějaký vhodný výkladový princip. Tady to je jasné, že čím, o co jde, jde o přírodní procesy, ale nejen o přírodní procesy. Vidíte, že tady je jako příklad změny neboli pohybů, stávání se nevědoucího člověka vědoucím. Vytváření umělých předmětů, jako jsou sochy nebo nádoby z hlíny. Jeden základní způsob, jak o tom Aristoteles přemýšlí, je tento. Pro proces změny je tedy vždy charakteristické, že kvalitativně určená věc, jo, je nějaká, nabývá novou a ztrácí starou kvalitu. Například, když člověk, který byl zdravý, onemocní. Jo. To je teda ta nepodstatná proměna. Jo. Není podstatou člověka, že je zdravý a nemocný. Jo. Někdy je zdravý, někdy je nemocný. To, co se mění, nepatří k podstatě. Podstata je právě to, co se jako nemění vlastně. Jo. V tom jednom smyslu. Té formy. Ve smyslu té konkrétní substance se samozřejmě ta konkrétní substance se sama mění, ale zůstává stále tou konkrétní substancí. Pořád je tam to napětí mezi jako trvalostí a proměnou. Existence takové dvojice, protiv, které jsou v Aristotelově terminologii obecně označeny jako tvar a zbavenost, není však ještě postačující podmínkou změny, protože protivné kvality nemohou na sebe bezprostředně působit. Proto si každá změna vyžaduje nějakou věc, která se mění. Tak za nakonec v každém procesu rozlišovat tři složky nositele změny, stav z něhož se mění a stav, kterého nabývá. No. Semeno je nositel změny, stav být semenem, nevyrostlé, jo, ještě není vyrostlé, a stav, kterého nabývá, stává se rostlinou. Otázka tady samozřejmě je zase znova, co je tady nositelem změny. Je to dub, který se proměňuje v různých stavech. Dubovitost dubu je to ta vlastně forma dubu, která je nejdřív uvězněná v semeni a díky působení prostředí se proměňuje, mění svůj stav, nabývá nové formy, nového tvaru. Jo, potom je samozřejmě otázka, jestli do jaké míry teda je forma semena, dubu, žaludu odlišná od formy stromu. A do jaké míry se teda jedná o podstatnou a nepodstatnou změnu. Co je nositelem změny tady v tom případě? Je to nějaká stále stejná věc?
DNA dubu, která se nemění a která v různých podobách se materializuje, uskutečňuje. K tomu se právě vztahuje něco, k čemu se dostaneme dále. Jak však dochází ke změně? Proč se jedna věc změní ve druhou právě jen určitým způsobem? Proč vlastně nabývá novou a ztrácí starou kvalitu? Z mramorového kvádru lze vytesat sochu, ale z hromady písku by to nebylo možné. Z bukvice může vyrůst buk, nikoli však jedle. Právě tak nelze libovolně střídat tvar a zbavenost. Zbavenost je jako nepřítomnost toho tvaru. Dub je, žalud ještě není dubem. Je zbaven vlastně té formy stromu. Nabývání nové a ztráta staré kvality se děje zákonitě. K objasnění těchto skutečností zavádí Aristoteles pojmy možnost a skutečnost. No a tady se vlastně celá ta teorie příčin vlastně ještě komplikuje. A my se pokusíme nyní teda jako pochopit především tato dvě slova. Možnost a skutečnost, což je anglicky potenciálita, možnost, possibility taky, a skutečnost, actuality, uskutečnění. Jo? Není to reality tady, ale actuality, co skutečně jako existuje a co je jenom možné. Jo? Je tedy mramorový kvádr, může být, je možné, aby byl sochou, ale může být také něčím jiným. V tomhle smyslu tedy ten mramorový kvádr má v sobě více možností, čím se může stát. Záleží na těch ostatních typech příčin, co se z něj skutečně stane, co se uskuteční, jakým způsobem se uskuteční. Možnost, řecky dynamis, skutečnost, entelecheia. Potom ještě třetí pojem energeia. Čili to tady vlastně raději hnedka napíšu. Možnost. Dynamis, potentiality, possibility. Skutečnost je entelecheia, energeia, anglicky actuality. Ale vlastně i v nějakém smyslu bychom mohli říct i to reality. No. Nebo ještě lépe actual reality. No. Aktuální skutečnost nebo konkrétní skutečnost. No. Přičemž když si vezmete metafyziku, dáte si do vyhledávání v textu slovo entelecheia, tak ho tam najdete v tom smyslu, které by se přeložilo do češtiny jako uskutečnění. A to energeia je vlastně se dá přeložit jako uskutečňování. Energeia je ten proces, kdy se vlastně něco uskutečňuje, kdy se stává něčím. Entelecheia je to konečné vlastně uskutečnění, jo? Protože to souvisí
s tím, tam je ten kořen telos, čili ten cíl, entelecheia, to už je to konečné uskutečnění té věci, až to energeia je ten vlastně proces toho uskutečňování. No, takže jenom ještě poslední dva odstavce z Berky. Možnost je souhrnným vyjádřením toho, že se proces změny děje určitým specificky vymezeným způsobem. Je to vlastně popis ukončeného děje. Mramorový kvádr je v možnosti sochou, protože se z něho dá vytesat. Socha se stává skutečností, uskutečňuje se, jakmile sochař dokončil svou práci. Věc v možnosti je tedy tím, čím se může stát a ve skutečnosti tím, čím právě je. Z hlediska tohoto výkladového principu lze tedy každou změnu vysvětlovat tak, že v pozdější stav, který je v možnosti obsažen předcházejícím, se v průběhu tohoto procesu uskutečňuje. Jo? Čili máme tady výchozí nějaký stav, který je možností. Nevzdělaný člověk, když vezmeme ten příklad nevzdělaného člověka, jo, je v možnosti vzdělatelným, může se stát vzdělaným, jo, protože člověk na rozdíl od všech ostatních přírodních soucen je někdo, kdo se dokáže učit podle Aristotela. Což samozřejmě z hlediska dnešní biologie neplatí, jo, protože proces učení v nějakém smyslu je součástí života jako takového. Jo, což, ale to by byla zase další diskuze a možná bychom i u Aristotela našli vodítko k tomuhle přesvědčení, ale v zásadě jako tvrdí, že učit se může jenom vlastně myslící bytost. Jo. Čili nevzdělaný člověk, dítě je v možnosti vzdělaným člověkem. Může se stát vzdělaný. A to dítě jako je v možnosti vlastně čímkoliv. Jo. Může se stát vzdělaným lékařem, tesařem, zločincem. Například takový zloděj musí mít tak jako hodně zkušeností, aby byl dobrým zlodějem. Protože špatného zloděje hnedka chytí a tak dále. Jo? Takže na jedné straně je ten výchozí stav, který je stavem možnosti. Něco se může něčím stát a v případě semene dubu, v případě žaludu, těch možností moc není. Žaludce nemůže stát v podstatě ničím jiným než žaludem v rámci přírodních procesů. Samozřejmě v rámci lidské kultury se žalud může stát také například součástí náhrdelníku. Jo, když navlékneme spoustu žaludů na provázek, uděláme si náhrdelník. Tak jo, ale z hlediska přirozených procesů je možností žaludu být dubem. To je v podstatě jeho jediná možnost. Jo, když to u mramorového kvádru nebo jo, v rámci jako lidské činnosti, lidské aktivity se ty věci mohou proměňovat v závislosti na té působící příčině, kterou je člověk. Jo? A na té formě, kterou ta působící příčina tomu předmětu vtiskne. Pak je nějaký výsledek, výsledný stav, vzdělaný člověk, kniha, vytištěná, dub.
To je to entelechéa, to je to uskutečnění, kdy už se stane tou konkrétní věcí a pak je ten proces. Jo, proces uskutečňování, energeia. Kdy teda z možnosti se přechází do skutečnosti a to přecházení je tím uskutečňováním, čili když tady říká, socha se stává skutečností, uskutečňuje se, jakmile sochař dokončil svou práci, tak to není přesné, protože samozřejmě socha se stává skutečností v průběhu celého toho procesu. Že? A jestli jste někdy něco vytvářeli, třeba z hlíny že? Nebo z mramoru, tak víte, že ten výsledek je velmi jako úzce a nutně propojen s tím procesem toho uskutečňování. No? Takže je potřeba mít na mysli obojí vlastně, no? Protože ten finální produkt je nemyslitelný bez toho procesu jeho uskutečňování. No? Teďka samozřejmě zase, jak je to u těch přírodních věcí, jak je to u stromů, nebo u rostlin, u zvířat. No? U rostlin je samozřejmě tím procesem energetickým, tím procesem uskutečňování ten růst samotný. Kdy se rostlina postupně proměňuje, roste, až se z ní stane jaksi dospělá a nakonec stará rostlina, která plodí ta semena a nakonec odumře. V případě zvířete je to pak složitější, protože zejména u vyšších živočichů potom tam kromě toho procesu růstu a rozmnožování ještě přichází do hry proces vlastně výchovy. Protože nejenom člověk vychovává svá mláďata, no, aby se vlk například u všech jako savců vlastně je potřeba nějakého přechodného stavu, nějakého přechodného procesu uskutečňování. Aby se vlk stal plnohodnotným vlkem, musí se nejprve naučit lovit. A to se nenaučí sám od sebe, ale naučí ho to většinou jeho matka. Takže ten proces uskutečňování je velmi, velmi zásadní. No. Nyní si přečteme několik ukázek z metafyziky, kde se Aristoteles pojmy možnosti a skutečnosti zabývá. Vy tu metafyziku máte k dispozici, takže se prosím podívejte do obsahu, kde podle obsahu zjistíte velmi snadno, že tam je, těmto pojmům je věnováno hodně jako částí té knihy. Já jsem vybral úryvky z knihy deváté. Z knihy deváté, která se právě jmenuje Zkoumání soucna z hlediska možnosti a skutečnosti. Přečtu ten vlastně tady tu stránku asi. Již na jiném místě jsme vyložili, že možnost a být mocen, to dynamis, kdy se vypovídá mnoha způsoby. Nechejme stranou ty z nich, jež sem náleží jenom stejnojmeně. To nás nezajímá. Ale ty, jež náleží k témuž druhu, jsou všechny počátky určité povahy. Tady vidíte, že ten pojem počátku, respektive příčiny a pojem možnosti a skutečnosti jsou spolu propojené. A nazývají se tak vzhledem k té mohoucnosti, která je prvním počátkem změny v jiném, nebo pokud je jiné. Neboť za prvé je mohoucnost
přijímat změnu, která v tom, co jí podléhá. Čili možnost je mohoucnost přijímat změnu, dynamis tu patein, jo, možnost vlastně trpět, strpět, která v tom, co jí podléhá, je počátkem trpné změny. Metabole patetike, působené od jiného nebo pokud je jiné. Ale je také stav, pro nějž je něco neschopno od jiného nebo pokud je jiné. To je od počátku působícího změnu podléhá změně k horšímu nebo zániku. Možnost se tedy týká nejenom schopnosti být proměněn, a změnit svůj stav, ale i neschopnosti. Jo? V tom smyslu, že z mramoru se dá udělat socha, ale nedá se z něj udělat chleba. Jo? Možnost není něco bezbřehého, respektive u každého jsoucno má jenom určitou zásobu možností, omezenou. No. Je potom samozřejmě otázka další, která vyšla ještě do větších hloubek té aristotelské nauky, totiž otázka takzvané první látky. V latině materia prima, to znamená vlastně v podstatě možnosti všech možností. Možnosti jakéhokoliv uskutečňování se vůbec. A to už jsme na půdě vlastní metafyziky. Tady pořád, když probíráme jednotlivá jsoucna a jejich možnosti a jejich uskutečňování, které k nímž dochází samozřejmě na základě různých příčin, tak jsme uvnitř světa. Že? Ale Aristoteles myslí ještě dále, protože vlastně nakonec hledá první příčiny úplně všeho. Jo? Co je na počátku úplně všech věcí. Jo? Ještě než jsou konkrétní soucna, tak vlastně musí být nějaká zásoba všech možností. No. To je velmi zajímavý problém, který souvisí s pojmem vlastně virtualita. Virtuální, protože virtuální je v podstatě to, co je možné. No. A virtuální sféra je vlastně zásobárna všech možností, které se mohou teprve uskutečnit. No, ale to jsem jenom odbočil, abych naznačil další jako směry. Tady v tom případě, teda v případě konkrétních soucen, v případě fyziky vlastně, v případě zkoumání fyzis, jsou všechny možnosti omezené vždycky. Proto říká, že nejenom je to schopnost přijímat změnu, ale také neschopnost přijímat změnu. V těchto určeních je pojem možnosti v prvotním smyslu. Dále je tedy zřejmo, že možnost, čili mohoucnost něco činit a trpět, je po jedné stránce jedna. Neboť mohoucí je něco tím, že má schopnost něco trpět, přijímat, působení. Jednak samo a jednak, že jiné od něho trpí, či podléhá jeho působení. Trpět tady samozřejmě nějak nesouvisí s bolestí nebo s ničím, ale s tím jako něco jako vlastně zakusit, vydržet, strpět, podstoupit. No. Po druhé stránce však různá. Jinak je totiž v tom, co působení podléhá, poněvadž to totiž má jistý počátek a poněvadž také látka je jistým počátkem, trpí to, co působení podléhá a působení podléhá jiné od jiného. Tak mastné je hořlavé a neschopné odporuje křehké. A podobně u ostatního.
Druhá možnost, čili mohoucnost, je v činiteli působícím. Například teplo a stavitelství. První je zahřívajícím, druhé ve staviteli. Proto pokud něco je přírodní, netrpí samo od sebe. Ten závěr necháme, ale tady to je jako poměrně důležité v tom smyslu, že tady ta možnost souvisí s pasivitou, se schopností přijímat působení. Jo? V tom smyslu tedy, že ten materiál přijímá nějaké působení a díky tomu působení se proměňuje, vzniká, stává se něčím jiným. Zároveň ale ta možnost je i v tom působícím činiteli, jak se tady říká. Jo? Čili jako je například stavitel. Stavitel je v možnosti tím, kdo něco staví, ale on nemusí nic postavit. Nebo spisovatel může napsat knihu, ale on ji nemusí napsat. Samozřejmě otázka, jak se stal spisovatelem v první řadě, že jo? Musel nejdřív jako něco uskutečnit. Musel nabít schopnosti být spisovatelem, aby v možnosti mohl být spisovatelem. Jo? Ale může být spisovatel, který napíše jednu knihu a pak už žádnou nikdy nenapíše. Čili ta jeho působící činnost, schopnost něco uskutečnit, zůstává pouze možností. Ale realitou, reálným spisovatelem se stane teprve tehdy, že jo, když provádí proces uskutečňování, jo, když tedy dovádí své dílo k nějakému cíli, působí na hmotu tak, aby se proměnila a dosáhla svého účelu. Tak to by byl první část, která se týká možnosti. A potom druhá, která se týká skutečnosti. Skutečná činnost, skutečnost, vztah k pohybu. Již to bylo pojednáno o mohoucnosti, čili možnosti, jak se vypovídá z hlediska pohybu, určeme také pojem skutečné činnosti, čili skutečnosti, energeia, co je a jaká jest. Neboť při tomto zkoumání bude zároveň zjevno, že možným nazýváme nejen to, co svou přirozenou povahou pohybuje jiným nebo je pohybováno od jiného, buď zhola nebo určitým způsobem, avšak pojem chápeme ještě i jinak. Skutečnost tedy záleží v tom, že je daná věc nikoli tak, jak se říká, že je v možnosti. Říkáme například, že Hermes je ve dřevě a polovice v celku, pokud ji lze z něho vyjmout. A vědoucím nazýváme také toho, kdo právě nerozjímá, je-li mocen rozjímat, což je pak skutečnou činností. Co tím chceme říci, bude zjevno z jednotlivých případů, vyvození. Není totiž potřeba žádat pro všechno přesného výměru, ale někdy stačí uvážit případy obdobné. Neboť je tu podobný vztah, jako je vztah stavícího k znalci stavění a bdícího k spícímu, vidícího k tomu, kdo sice má oči zavřené, ale má zrak. Vztah vytvořeného z látky k látce a hotového k nehotovému. Jedním členem tohoto procesu budíš vyjádřena skutečnost, druhý možnost. No, skutečnost je tady chápána z hlediska nejprve energie, čili z hlediska procesu uskutečňování. No. Hermes ve dřevě, jo, to znamená, že máme dřevo, z něhož uděláme sochu Herma. V možnosti dřevo je Hermem, jo, ale Hermem se stane teprve, když tu sochu vyřežeme. Stejně tak polovice, půlka chleba je v celém chlebu, ale tu půlku nemáme, dokud ten chleba nerozpůlíme. Jo. No a stejně tak tedy stavící ke znalci stavění. Někdo ví, jak se staví, ale nic nepostaví. Čili aby se stal skutečně stavícím,
nejenom znalcem stavění, musí něco postavit, musí vynaložit tu energii na to stavění, na ten skutečný proces. A tak dále. Jo. Bdící k spícímu. Spící je v možnosti bdící, ale ve skutečnosti je spící a bdícím se stane, až když se probudí, tedy díky tomu probuzení se stává bdícím. Jo. Jo, stejně tak, když zavřu oči, tak jsem v možnosti vidícím, ale ve skutečnosti nevidícím. Jo. A teďka celé uvažování o skutečnosti u Aristotela se odehrává tedy mezi těmito dvěma póly. Mezi uskutečněním a možností a přechodem mezi nimi. Jo. Všechno, co je. Jo, tohle je celkový vlastně ontologický model aristotelský, ale celkový taky výkladový model, jo, který funguje skutečně na všechno. No a to se, tím se vracíme k té první přednášce, když jsme se zabývali tím, proč je Aristoteles tím Alexandrem řecké filozofie, nebo respektive evropské filozofie, evropské vědy. Jo, proč je tím dobyvatelem? Nejenom proto, že se zabýval tolika věcmi, ale protože vytvořil jednotný systém myšlení, který je založen na základních principech. Jo. Na logice, čili na vlastně znalosti o fungování jazyka. Na teorii příčin a na pojmech možnosti a skutečnosti. Jo, to jsou zcela základní východiska, která Aristoteles potom uplatňuje na veškerou skutečnost, jak přírodní, tak lidskou a také na skutečnost psychickou, jo, na problém duše, na problém tedy poznávání a myšlení, který vlastně promýšlí stejným způsobem. Poslední úryvek je zase opět teda z deváté knihy ze strany 1049b20. Co do času je však skutečnost dříve. V tom smyslu, že za A to, co je druhově totožné, je působící, jo, energun, energie jako působení vlastně, dříve než možné. Nikoli však to, co je totožné počtem. Míním to tak, že časově dříve než tento člověk, který tu již skutečně jest, a než toto obilí, a než vidoucí, je látka, semeno a to, co je schopno vidět. Věci to, jež jsou sice v možnosti, ale ne ve skutečnosti, člověkem obilým a vedoucím. Ale zase časově dříve, než toto je něco jiného ve skutečnosti, z čeho možnost vznikla. Neboť vždycky ze jsoucna možného vzniká jsoucno skutečné tím, co již ve skutečnosti jest. Například člověk vzniká z člověka, vzdělanec činí vzdělanec, přičemž vždycky něco jako první činitel pohybuje. Hybný činitel však je již ve skutečnosti. To je velice důležitý princip, který není úplně jednoduše srozumitelný, jo, ale že bychom si mohli myslet, že když to máme na příkladu toho mramorového kvádru, z něhož se stane socha, že první je teda možnost vlastně kvádru stát se sochou, která předchází té skutečnosti té sochy. Jo. Jo. Ale aby se mohla socha uskutečnit na základě možnosti obsažené v kameni, musí už kámen sám být uskutečněn. Jo. Čili ta možnost je něco, co je obsaženo už v reálně existující věci, v realizované věci.
Jo? Možnost nemůže předcházet skutečnosti, protože možnost sama o sobě neexistuje. Vždycky existuje jenom jako aktualizovaná vlastně. Jo? Je to podobné jako vlastně problém látky a tvaru. Jo? Tvar, forma, idea, představa, jo, je něco, co může být. Tvar knihy, její příběh a její vzhled, její model, design, je něco, co se může uskutečnit, ale nemusí. Jo. V tomhle smyslu jako předchází, ale jo, aby mohla vzniknout vůbec možnost té knihy, jako třeba možnost toho příběhu, tak musí existovat už ten spisovatel, který už je uskutečněn, který už existuje, který je reálný. Jo. Čili vlastně skutečnost předchází možnosti. Jo, možnost je něco, co je obsaženo uvnitř reálného, uvnitř skutečného. To je zase samozřejmě proti Platónovi tohle. Jo, protože ideu můžeme chápat jako čistý zdroj, čistou virtualitu, čistý zdroj možnosti. Jo, možnost všech možností. To, co umožňuje všechno ostatní. Proto trvá Aristoteles na tomhle principu. Jo. Vždycky ze soucna možného vzniká soucno skutečné tím, co již ve skutečnosti jest. Jo? Člověk vzniká z člověka, vzdělance činí vzdělanec. No? Pak je samozřejmě otázka nekonečné řady příčin. Kdo byl první vzdělanec? Kdo udělal prvního vzdělance vzdělancem, když ještě žádný vzdělanec nebyl? Kdo byl první člověk? Kdo udělal člověka člověkem, když ještě žádný člověk nebyl? A takhle až nakonec všeho, co bylo vůbec první jako v existenci, co vůbec první existovalo, co je na počátku všeho, díky čemu všechno jest, a tím samozřejmě nakonec se dostaneme k problému Boha u Aristotela. Boha jako prvního hybatele, který je čistou skutečností, která ale zároveň musí být jako čistou možností. Jo, nemyslitelné spojení vlastně něčeho, co je plně a naprosto dokonalé a realizované, ale co v sobě obsahuje zároveň plnou možnost všeho nerealizovaného a teprve se uskutečňujícího. Ale to už by byl zase jako další problém a další kapitola. Na závěr dva obrázky. Jo, první trochu složitější. Tady vidíte takový celkový model vlastně těch základních složek toho aristotelského přemýšlení o pohybu toho celého systému. Dávám na Google učebnu k tomu odkazy. Tady vidíte čtyři příčiny. Sublunární hmota, čili příčina materiální. Sublunární proto, protože to, co je jaksi mimo zemi, podměsíční, to, co je na zemi, teda pozemská hmota, to, co je mimo zemi, podléhá jiným pravidlům, protože vlastně z hlediska toho řeckého chápání vesmíru je to, co je mimozemské, to nebeské, věčné a neměné. Jo, kdežto ta pozemská hmota je samozřejmě hmota v neustálém procesu proměny. Čili materiální příčina, formální příčina, prostředek, čili působící příčina, jo, pomocí čeho. Cíl, goal, jo, mean jako prostředek, goal jako cíl. Čtyři příčiny. Tady vidíte objekt, předmět. To, co vzniká na základě
působení a souhry samozřejmě těchto čtyř příčin. A to celé zarámované vlastně pojmy možnosti a skutečnosti. No, kdy tady vlastně mediation proces je důležitý. Mediation, protože to je právě energie, uskutečňování, přechod, jo, proměna, přechod ze stavu do stavu. Možnost, skutečnost. Jo, čili tady to je jako velmi názorně ukázané, jak to spolu souvisí. Přičemž tady to žluté se vztahuje vlastně k možnosti. Hmota, matérie je pasivní, přijímající působení, trpící, strpí to působení. Stejně tak forma. Forma je ve své podstatě vlastně pouze možností toho, co může být. Působící příčina a účelová příčina jsou aktivní. Jo. To je velmi zajímavé, protože ta účelová příčina samozřejmě souvisí také s dobrem. Jo, protože ta souvisí s otázkou, k čemu je to dobré. Vlastně. K čemu, jaký je smysl toho nakonec. Jo, co je dobro té věci, nejenom ve smyslu etickém, ale právě v tom smyslu, vzhledem ke smyslu, k účelu. Druhý obrázek. Poslední tedy obrázek. Tady vidíte trošku jiné rozlišení nebo rozdělení. Tady vidíte, že možnost, to, co je možné, spadá pod to, co je, nebo pod možné spadá hmota, materiální příčina, ale i působící příčina. Proč? Samozřejmě víme, že jsme si přečetli, že ta působící příčina je působící příčinou také jenom v možnosti, protože otec může být otcem dítěte, ale nemusí. Jo? Čili žalud může být, teda duch může být otcem dalšího žaludu, ale nemusí. Například, když jako zmrznou všechny květy a nic nevyplodí. Jo? Čili otec je v možnosti, teda otcem, dokud neuskuteční proces splození. Jo, dokud nedojde k energie. Jo. Formální příčina je tady přirozená k aktualitě. Jo. K tomu teda, že nebo ke skutečnosti v tom smyslu, že samozřejmě musíme rozlišovat mezi dvojím pojetím podstaty, v tom smyslu, že podstata je buď to uskutečené konkrétní toto, tato kniha, tento dub, anebo je to jenom možnost knihy, možnost dubu, která se někde skrývá a ještě není uskutečněna, ještě se neprojevil. Skrývá se v nějaké ale jiné skutečnosti, jo, v tom autorovi nebo v tom semeni, v tom žaludu. Finální příčina, účel, telos, cíl, k čemu je to dobré. Je zajímavé, že z hlediska ta tabulka je zvláštní, nevím, jestli jsem vybral úplně dobře, protože finální příčina nesouvisí nějak s materiální příčinou přímo. Finální příčina je to, k čemu je něco dobré, co je
co je cílem uskutečnění, co je smyslem uskutečnění, respektive co je smyslem existence jakékoliv věci. Co je nejvyšším dobrem nakonec, že jo? Proč vůbec něco je? Jo? Proč vůbec, jak potom se budou ptát novověcí myslitelé, proč je vůbec něco než nic? Jo? To je vlastně aristotelská otázka ještě. K čemu je to dobré? A souvisí to, že jo, s platonskou ideou dobra, která je zdrojem veškeré poznatelnosti. Abych mohl něčemu rozumět, něco vysvětlit, něco chápat, tak musím vědět, k čemu je to dobré. No a každá věc existuje jedině vzhledem ke svému dobru, to znamená ke svému smyslu, k tomu, jaké je její místo ve skutečnosti. Proč tam vůbec je? K čemu, jo, a to je vlastně ta nejzazší, jo, a poslední filozofická otázka a také vlastně první zároveň, protože řecký svět, řecké myšlení se odehrává v kruhu, je cyklické, není lineární. Jo, takže první otázka je zároveň tou poslední. A to je závěr dnešní přednášky. Děkuji a naschledanou. Hezké Vánoce.